zazněl dneska jenom jednou a už nebude k mání. Příběh ječmínkový, příběh o hledání, zazněl dneska naposled a zmizel v mlze raní. Příběh ječmínkový, odkdy jsme na světě, vždy nám dává naději a úsměv našim dětem. Písničky jsou proto, aby se zpívaly, a lidi, proč na světě jsou, aby milovali. Zvyk a víru, křídla touhy, nenechme si tlí. Zkusme to i v pravé lásky, v sobě rovné zví. Zkusme žít a zkusme občas věřit zázraku. Buďme jako divé husy, co míří do plaku. Přátelé, a ještě jednou, a všichni! Muzikál Ječmínek, příběh o naději. Na bicí hrál Tomáš Hambálek.
Baskytara Bohdan Borůvka. Klávesy Jirka Vaníček. Autor scénické hudby muzikálu, hraje na kytaru, je to Mirek Nevrla. A na kytaru hrál také Štefan Kanovský. Vypravěč, který tím kouzelným hlasem zahajoval ječmínka a končil, byl Bohdan Borůvka. Kejklíře hrál Martin Jelínek. Ohňometáč Ondřej Kubík. Příští tanečnice, to byly děvčata ze souboru Islanda Oriental Dance Přerova. Lidoví tanečníci, folklorní soubor Cholinka z Cholině. Podaný lid, to byl folklorní soubor domácí provenience Hana z Přerova. Posel, toho hrál ředitel 4. folklorního festivalu v Zámku a Podzámčí v Přerově, Lubor Maloň. Dívky z Podhradí, Karolina Danihelová, Gabina Navrátilová a Magdaléna Dokládalová. A máme zde také samozřejmě 7 hříchů. Iveta Navrátilová. Veronika Kadlčáková. Hana Žáčková. Martin Petřík. Odjel Radoslav Šenk. A Peťa Vyňuchal. Komoří byl Ondřej Novák. Chůva, autorka kompletní hudby, autorka textu, Irenka Kanovská. Měli jsme také společníky pána a paní, byl to Jaromír Odstrčil a Tereska Vrbová. A jdeme do finále představování. Kateřina Ivana Nárožná. A Oldřich, pán z Kropině, Roman Hambálek. Tak a já bych v tuto chvíli poprosil ještě Tomáše Barbořika, který byl také a je tady jeden z režisérů. Protože, přátelé, já se vám přiznám, že mi byla svěřena velká čest na dnešním večeru. A totiž, abych, nevím, jestli jsem v životě už někdy dělal, byl kmotrem tohoto krásného CDčka, které jsem vám říkal, že bylo vydáno teď v červnu, je v prodeji, budete si ho moci koupit, takže já poprosím Irenku a Tomáše, podrželi CDčko a já se zhostím té role kmotra, takže co popřát tomu CDčku, aby se vám líbilo alespoň tak jako mě. Aby šířilo slávu Přerova, slávu agentury Ageum a aby nás potěšila toto CDčko vždy doma. A protože kdo je připraven, není ohrožen, jak jinak ctít, než přerovským zubrem. Přátelé, a CD Krále ječmínka příběhu o naději bylo pokřtěno. No a všechno má svůj konec, takže my vám strašně děkujeme za vaši návštěvu, protože vy jste také udělali tady tu příjemnou atmosféru na hradbách Přerovského zámku. Moc vám děkujeme za vaši návštěvu, za vaši vstřícnost. Promiňte nám některé nedostatky, které se tu udělali. Já věřím, že se ještě někdy setkáme. Dámy a pánové, dobrou, pěknou noc. Jesus.